Partnery Talkshow Fontána jsou obchody Benetton a Posíny. Hezký den, dámy a pánové, vítám vás u dalšího dílu Talkshow Fontána, která se koná před restaurací Pizza Colosseum. No a jsem nesmírně rád, že dnešní pozvání přijal hejtman Ústeckého kraje a zároveň také starosta města Bíliny, pan Oldřich Bubeníček. Pane hejtmane, hezký den. Dobrý den. No, já se musím hned zeptat na začátek, protože asi ne každý si umí představit tu náročnou vaší práci. Jste hejtmanem Ústeckého kraje, zároveň starostou města Bíliny. Kolik času vám to například denně sebere? No tak samozřejmě časově je to náročné, ono, i kdyby dělal člověk jenom funkci hejtmana, tak je to náročné. Řekněme v průměru od pondělí do pátku je to 12 hodin denně a v sobotu, v neděli jsou průběžně nějaké akce, takže volný víkend jako takový je málo kdy. Na druhou stranu, jak říká manželka, no, kdybys to nechtěl dělat, abys to nedělal, tak si nestěžuji. Já se musím zeptat na to, je náročnější práce hejtmana anebo starosty? Dá se to nějakým způsobem vůbec porovnat? Tak porovnat by se to dávalo, pokud bych dělal na plný úvazek starostu. Já samozřejmě jsem starosta jako neuvolněný. Mám tam dvě kolegyně místo starostky, na který hlavně leží ta tíha. Takže samozřejmě pro mě to gro je funkce hejtmana a opravdu toho starostu dělám jako neuvolněného. Hejtmanem Ústeckého kraje se čtvrtým rokem, samozřejmě jak náročné je to si přizpůsobit tomu náročnému programu. Protože, sám se to říkal, od pondělí do pátku, dejme tomu 12 hodin práci, víkendy většinou na akcích, znám to sám jako z pozice novináře, takže samozřejmě jak to i lidské tělo se tomu přizpůsobí, tomuhle tomu náročnému programu. A tak musíte se nějak přizpůsobit, tam jde o to, když jsou akce, hlavně ty sobota, neděle, že pokud to jde, tak se mnou jezdí manželka s vnučkou, takže je to takové veselější. A je řada akcí, které jsou, řekněme, toho společenského charakteru, tak to není tak náročné, nemusíte být ve střehu od začátku do konce. A pak jsou samozřejmě některá jednání, která jsou náročná, protože tam musíte sledovat a jakákoliv chyba by se mohla projevit i vůči Ústeckému kraji, když to řeknu. Takže ty úřední jednání jsou podstatně náročnější. Zmínili jsme novináře a samozřejmě novináři jsou vám v patách, když to takhle řeknu. Co ty otázky? Neunovují vás někdy otázky typu, dejme tomu, jak se vám líbí na této akci, jak byste ji zhodnotil a podobně? To jsou takové ty klasické otázky, které se stále opakují. A tak já si myslím, že aspoň v našem Ústeckém kraji jsou novináři profesionálové, já si nemůžu v nejmenším stěžovat, myslím, k tomu přístupu. No a samozřejmě každý novinář má nějakou takovou svoji šablonku, na co je zvyklý, jak si ten svůj rozhovor dělá nebo své otázky dělá a jako politik se k tomu musím přizpůsobit. Měnili jsme tu novinařinu, já musím zabrousit to trochu do historie, protože samozřejmě o vás vím, že vy jste v minulosti byl dobrým, můžeme říct i výborným novinářem, takže jak vzpomínáte na své novinářská léta? Tak já vám musím říct, pane kolego, že pro tuto funkci nebo pro funkci hejtmana to byla obrovská dobrá zkušenost, protože minimálně v tom Ústeckém kraji jsem poznal lidi, které bych bez té novinaři nepoznal, dostal jsem se do míst, kam bych se normálně nedostal. Takže v momentě, kdy jsem začal tu funkci vykonávat, tak pro mě, když se řeklo nějaké místo nebo nějaký člověk, tak v mnoha případech jsem věděl, kde to je, o koho se jedná a určitě to byla obrovská deviza do toho začátku hlavně. Byla nějaká ta činnost v novinařině nebo oblast, kterou jste dělal hodně rád a naťukávám lehce sport? Tak já když to řeknu, tak jsem rád dělal sport a rád jsem dělal, když to řekneme, takové to samosprávu. Protože to byly věci, ke kterým jsem měl vždycky blízko. Sport je určitě zajímavý a já si myslím, máme v kraji a z dnešního pohledu hejtmana mohu říct, že opravdu kvalitních jednotlivců i manšaftu na prosto profesionální mistrovské úrovni. Ať to jsou ty klubové výborné celky, teď abych na někoho nezapomněl, abych jmenoval, ale máme tady vynikající jednotlivce. Teď nakonec nám to ukázala rodačka z Loun ohledně Fed Cupu. Máme vynikající děvčata, chodkyně, atletky v Rumburku. Ale máme to i v jiných profesích. Takže ten sport je na tom hezky, že vlastně můžete propagovat i ten kraj v tu chvíli. A já pokud někteří sportovci dosahují vynikajících výsledků, ať už to jsou mládežnické kategorie nebo dospělí, tak pokud to jde, tak minimálně se s nimi setká nebo uděláme přijetí na kraj, aspoň takové malé ocenění, nějaký dárek.
protože každý, kdo něco dosáhne, tak i v tu chvíli reprezentuje Ústecký kraj a dobrá reklama, ta v tomhle momentě je, myslím, velice dobrá. Musíme zmínit určitě lední hokej, a lední hokej konkrétně v Bílině, protože také ne, asi každý si dneska pamatuje, že u těch vlastně prvopočátků bílinského hokeje jste stál také. Takže jak můžete zazpomínat na tu historii bílinského hokeje? Já si třeba dobře pamatuju, když jsme tam jezdívávali okolo, jak ten stadion neměl střechu. Mělo to své zajímavé kouzlo, když třeba sněžilo, tak to bylo opravdu zajímavé. Tak mělo to svoje kouzlo, já jsem dělal v Bylině do ledního hokeje asi 25 let. Samozřejmě otevřený stadion, to byla atmosféra zvláštní. Když si vezmete, že pak jsme založili jsme někdy v tom roce 2007, když se obnovil klub ledního hokeje a vznikly tady HC Draci. Založili jsme Ačko, hráli jsme krajský přebor a bylo tam třeba 300 lidí, 400 lidí, ono pršelo, sněžilo a ty lidi tam byli. Byl tam ten malej bufetík, jo, tak to byla prostě kouzelná atmosféra, ty buňky, v kterých jsme se převlékali, nebo děti se v nich převlékali. Vystavěním zimního stadionu se změnily podmínky v tím, že dovolím si bohužel říct, že zmizel ten ryzí amatérismus. A mnoho lidí, kteří začali potom do toho hokeje dělat, tak už se na to dívali trošičku jinak. Těch, co byli ochotní dělat vysloveně zadarmo, jako jsme byli zvyklí my, tak bohužel postupně bylo méně. Dneska ten hokej v Bylině je úplně na jiné úrovni, říkám, jednak je pěkný stadion tam. Pamatuju si, když u nás hrál Petr Rosol nějakou dobu, několik měsíců za Ačko, a který měl zkušenosti ze zahraničí, říkal mi, na velikost Byliny, to je krásný stadion, a takových jsem hrál ve Švýcarsku a prostě byl velice nadšen tím naším stadionem. Takže dneska ta atmosféra, říkám, je tam jiná. Bohužel víc ještě než v minulosti je toho penězí, protože ty peníze se schání velice těžko. Přímě řečeno, těch dětí je také méně, takže ty mládežnické kategorie, co vím, se naplňují obtížně. Na druhou stranu je tam druhá liga v mužích, protože o tu jsme se marně vždy pokoušeli, když jsme ji tedy chtěli po té sportovní lajně se tam dostat, to znamená kvalifikace a baráže, což se nám teda bohužel nikdy nepovedlo. Ale zase, když si zaspomínám, že jsme hráli jako HC Draci Bylina třeba ve Valašském Meziříčí, v Uničově, ve Velkém Meziříčí, v Havlíčkově Brodě, v Praze, v Klatovech, tak prostě už tenkrát to bylo, myslím, velice příjemné. A já bych byl rád, aby ten hokej se v Bylině udržel. Říkám, i když mluvím s představiteli hokejového klubu dnes a hlavně těmi, co se té mládež věnují, prostě musí udělat nějaké nábory, musí se snažit maximálně získat nové děti, protože s tím počtem, co tam dnes mají, se myslím do budoucna tolik soutěží hrát nedá. Nehledě k tomu, že když máte přípravku a máte tam, řekněme, 20 dětí, tak víte, že za pár let jich je jenom 10, že jo? Takže musíte v tom začátku počítat co nejvíc nabrat těch malých, aby vám tam zůstal ten základ mužstva pak pro ty vyšší kategorie. A věřím, že se tam bude situace stabilizovat a že ani výstavba zimního stadionu v Teplicích nezapříčiní konec ledního hokeje v Bylině. Bylinský hokej můžeme každopádně označit za váš velký koníček. Prozradím ten další váš velký koníček, to je jistě vaše zahrádka. Takže pojďme trošku pohovořit o zahradničení a podobný. Tak zahradničení, to je takový můj koníček od školních let. Pamatuju si už, že v 6. 7. třídě jsem prostě vyséval kytičky a pikíroval jsem to do pařeniště a nosil jsem je do školy paní učitelkám sazenice. Je to můj koníček dodnes. Když pracujete na té zahradě, sice je to fyzicky třeba náročné, ale je to perfektně na vyčištění hlavy, hlavně si tam člověk psychicky u toho odpočne. A dneska, když tam jste s mnoučaty, tak je to velice hezký a máte samozřejmě rado, když tam něco vypěstujete, když to máte udržované, ale říkám, je to obrovský psychický odpočinek. Pane hejtmane, já vám děkuji za návštěvu u nás ve studiu Fontána a budu se zase někdy těšit na viděnou. Díky za pozvání a mějte se hezky, nashledanou. Dámy a pánové, tolik tedy rozhovor s hejtmanem Ústeckého kraje, panem Oldřichem Bubeníčkem. Talk show Fontána pro vás bude připravena i příští týden a pozvání přijal ředitel Teplického akvacentra, pan Michal Paraska. Mějte se krásně a na viděnou.
partnery Talkshow Fontána byly obchody Benetton a Posíny.